Clairement, j'ai pas hérité. V 300 metrech se držte vpravo. Po 70 metrech se držte vpravo. Пешеходная улочка, да? Этот тротуар, смотри, как освещен. Деревня, блин, чуть-чуть, где в Нарагу.
4 metrech odbočit vpravo, potom příští odbočka vlevo. Příští odbočka vpravo, potom příští odbočka vlevo. Příští odbočka vlevo. Vyjeďte třetím výjezdem. Příští odbočka vpravo. Видишь, вот она, Хорватская.